Ahoj, já jsem Fruitenzi a pracuji ve firmě Kreativní svět. V tomto videu bych vám chtěla ukázat, co jsou to Fimo Workshop Boxy a jak se s nimi pracuje. Podíváme se dovnitř a uvidíte, jaký je tam materiál, pomůcky a návody. Zjistíte, k čemu jsou Fimo Workshop Boxy užitečné a co z nich můžete získat. Tak, pojďme na to. Pro ukázku jsem si vybrala Fimo Workshop Box Millefiori, je to tady tento zelený. Na obálce můžete vidět techniku, kterou najdete uvnitř. V levém dolním rohu je teplota vypalování. Na zadní straně jsou uvedené pomůcky a materiál, které najdete uvnitř, tady dole. A v levém panelu jsou další pomůcky, které jsou vhodné při tvoření právě s tímto Workshop Boxem. Pojďme se podívat, co je uvnitř Workshop Boxu. Uvnitř se nachází modelovací pomůcka, 4 kostičky Fima po 56 gramech, je to docela velké množství, to nejdůležitější se ukrývá zde. A je to návod, tento návod je obrázkový, najdeme tu postup na 3 vzory, které se můžete naučit a v této části se nachází tipy, jak vytvořit hotové výrobky. Návod vypadá velmi jednoduše, tak si hned pojďme jeden vzor zkusit. Rozhodla jsem se, že vyrobím tady tento vzor. Je to vzor kytičky z mnoha lístky. A v první části návodu je napsáno, jaké množství hmoty máte použít. Já jsem se tady předchystala podle návodu, ale poloviční dávku, protože si myslím, že mi to pro teď bude stačit. A hned budu postupovat podle toho, co je tu napsáno. Nejdřív tady z těchto dvou barev, z tyrkysové a bílé, si máme vyrobit takové puky, takže podle obrázku vyrobím puk. Nejdříve propracuji. Tak. Pomůžu si strojkem. Všimli jste si určitě, že mám k dispozici pomůcky jako řezák a váleček. A strojek. Ve strojku si pomohu k propracování hmoty. A začnu tím, že vymodeluji kuličku. Prosím. A z kuličky vytvořím takový puk. V kroku B mám ty naše puky rozříznout na čtvrtiny. Vezmu si nůž, odměřím a rozříznu na čtvrtiny oba dva puky. Tak, to by byl krok B, ale nyní přejdeme ke kroku C, kde mám modré části obalit žlutou barvou. Nejdříve si to jednoduše naměřím. Jakou by to mělo mít šířku. A seříznu. Zbytek dám pryč. A nyní každý ten dílek obalím, takže já si to seříznu podél hrany a dílek jedenkrát obalím. Opět se říznu. Tak to vypadá jeden dílek. A to též udělám i s těmi ostatními. Takže přiložím. Díky tomu, že jsem si to seřízla, tak mi to akorát pasuje. A obalím. V této fázi mám už všechny 4 dílky obalené a teď je budeme kompletovat s těmi bílými. Také si je rozložím a podle návodu jeden z nich přepůlím. To je kvůli tomu, že ty dílky budu mezi sebou prokládat cik-cak, tak jak vidíte právě na videu a tak jak je ukázáno v návodě právě tady. A protože ty krajové dílky by nebyly celé,
protože by přečuhovaly, tak proto se tam vkládá půl. Tím, že tam vložím půl dílku, tak se mi to tady zarovná. Takže to tež z druhé strany. Tak, výsledek vypadá takto. V této fázi přichází redukce. Podle obrázku mám smáčknout ten váleček k sobě a hodně naňahňat. A to tak, že to budu mačkat nejdříve k sobě a pak žlutou spíše ke středu. Takže nám začne vznikat trojúhelník. Nemusíte se toho bát, stačí jenom trochu přitlačit. Tak. Vidíte, už se tady tvaruje trojúhelník. Takže asi takto. Možná jste si všimli, že v této fázi to nevypadá moc pěkně. Klidně byste to mohli takhle seříznout, abyste se podívali dovnitř, jak to vypadá. Ale podle mě je to škoda a bylo by to hodně zbytků. Takže můžete klidně přejít k redukci a to tak, že si trojúhelník takhle vytahujete. Můžete s ním trošku pokroutit, vidíte, jak se vytahuje. A znovu o podložku si ho narovnáte. Já pro redukci trojúhelníku často používám tady takové krky, že si to v těchto místech zúžím. Tady na konci a tady na konci. Pro snazší redukci. Když jsme s redukcí hotovi, tak uřízneme rohy pryč, vevnitř krásný vzor. Takhle jde vidět. Z druhé strany také pryč. Opět pěkný vzor. Tady už můžete vidět, jak krásně dohromady to bude vytvářet kytičku. Prosím. A tady tohle si rozdělíme podle obrázku na tři díly. Naměřím si třetiny, nemusím je řezat hned, abych to uřízla přesně, nebo přibližně přesně. Tak. A ty třetiny spojím k sobě. Tak. Už tu máme počátek krásné květinky. A teď ještě přichází řada na tento váleček. Svůj vzor si rozříznu na dvě části. A váleček si podle toho naměřím. Můžu si ho i vyválet více, aby mi vyhovovala tloušťka. Vložím jej do středu a sevřu mezi ty dvě poloviny. Vznikl nám krásný vzor kytičky, který je potřeba už jenom zredukovat, takže já ho budu takhle mačkat a vlastně ho zmenším na potřebnou velikost. Vzor můžete mít různě velký, takže z takového velkého vzoru můžete vyválet tento menší a tento vzoreček můžete použít pro nějaký výsledný výrobek a zkombinovat ho s dalšími vzory. Dalším vzorem z návodu jsou například lístečky, které jsou velmi jednoduché a vypadají pěkně s těmito květinkami. Můžete dokončit i třetí vzor a nakombinovat všechny dohromady, ale já jsem použila zatím tady tyto dva vzory, akorát jsem je nakrájela na tenké plátky, které jsem proděrovala podélně a vznikl z toho takovýto pěkný náhrdelník. Fimo Workshop boxy jsou dobrou pomůckou pro všechny začátečníky, protože kromě materiálu obsahují také obrázkový návod, který vám pomůže vytvořit motiv, který najdete na hlavní obálce. Pokročilé spíše nenatchnou, techniky jsou velmi jednoduché. Na druhou stranu, Fimo Workshop box usnadní práci každému, kdo s Fimem začíná. Díky hezkému balení jsou ideální jako dárek pro někoho blízkého. Fimo Workshop boxy mají více variant. Můžete si vybírat buď podle techniky, nebo podle barev Fima, které najdete na zadní straně balení.
Děkuji za pozornost a přeji šťavnaté tvoření s filmama.